Já zdravím nového vlogu. Tentokrát je to vlog z prázdnin. A jsou to jenom já. Není to tentokrát Tom, protože Tomáš teďka není tak blbě. To má. A on každé 2 dny jede dom od lesní čtvrti. No tak. No a ten druhý kámoš vlastně, on včera v 7 hodin, on odjel na chatu na Lopeník. No, takže ten tu taky na týden. Ten tu taky teďka nebude, no a vlastně já jdu teďka z nemocnice. Ne, nestalo se mi nic. To by se nedalo teďka před dovolenou. Ale byl jsem u tačky, on je totiž v nemocnici, ale nebudu říkat s tím, co si aspoň nějaké informace nechat pro sebe. Něco všechno tak na veřejnost říkat. A určitě jste si všimli nového účesu. Jsem byl asi před týdnem, nebo jak dlouho to dělám, tak nějak. No, jo, před týdnem, no, jsem byl u holiče. Jsem nového stříhal, no. A jedu teda teďka k babičce. Jsem úplně utáhaný, jsem úplně spocený, bolí mě nohy už, všechno. A celé tělo mě bolí. No a teďka jsem vlastně u taťky na návštěvě. Oni tam mají, jakože ve všední den tam mají hodinu návštěvu a o víkendu a ve svátcích tam mají 2 hodiny návštěvy. No, takže dneska je vlastně v sobotu. Já teda natáčím v sobotu. No a tam to mají vlastně na 2 hodiny. Sobota, neděle a svátky mají 2 hodiny návštěvy. No a tak teda tak, no a jakože příští sobotu jedeme na dovolenou. A jedeme do severních Čech. Pojedeme přes Brno, přes Prahu, pojedeme a pak jedeme trochu tam k Liberci, ale ještě trošku výš k Liberci, skoro až na německé hranice. No a jak jsem říkal, teda jsem byl teďka v nemocnici za tačkou na návštěvu a něco jsem mu tam bral, ale on v pondělí už ho pouští, takže říká, že už nic nechce. Každý den tam je buď já, mámka, nebo včera jsem tam byl s babičkou u něho a na návštěvě. Taky jsem mu tam přinesl tolik věcí, že říkal, že to ani nemůže sněst. Jo, no a to je můj druhý vlog z prázdnin tohle. Jedno video, které si měl ten vlog, to jsem smazal, protože to moc dobré nebylo. No a teďka vlastně jsem měl ten první vlog. Jo a tak vlastně, no. A Tomáš vlastně je doma teďka, asi zřejmě, pokud nepřijel zase k babičce, nevím. No, možná, že to zjistím, že zase přijel babičce, ale to mě psal, takže asi ne, no. A už jsem ušel taky kopy, že jsou fakt, nevím, jestli to vidíte. Možná trošku, jo, že se to tam leskne, ale super spocený. Se půjdu sprchovat, jak přijdu babičce, no a dneska normálně jezdí ti řidiči v tom MHD, normálně fakt debilně, opravdu debilně. Oni jsem
měl jakože z lesních letů to mělo 6 minut zpoždění. Jsem měl jen tak, takže jsem stihl 2, vlastně, která jede v podstatě až k nemocnici, jo. No, jsem vystoupil na náměstí práce a měl jsem fakt jenom 2 minuty na přestup. Naštěstí jsem to stihl, protože ta 2 měla taky 2 minuty zpoždění, takže jsem to stihl úplně v pohodě. No a já teda jdu teďka k babičce a volal jsem mají mamce, co je taťkově, tak docela to nedůležité zprávy, no a napište mi do komentářů třeba, jestli se vám teda chce, kde jste na prázdninách a jak trávíte prázdniny, jestli dobře nebo blbě. A zatím docela dobře, když vlastně za týden v sobotu jdeme na dovolenou do těch severních Čech a budeme tam na týden jenom, bohužel. Protože jakože já bych tam třeba dostal na 14 dní, ale někteří musí pracovat, dospělí musí pracovat, takže tak teda, no a tak jo, teda doufám, že jsem vám v tom vlogu řekl všechno, co jsem chtěl. Snad jo. Tam jsem na ně zapomněl. Snad ne. No a já se teda už budu loučit. No a tak jo, teda, tak pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a můžete to i sdílet, jestli chcete, u kamarádů a koment, teda napište mi, kde trávíte a jak trávíte vlastně, jestli dobře nebo špatně zatím, třeba někdo v nemocnici, co ví. No a já se teda s vámi budu loučit a čus.